Dám se a panstvo, máte chuť podívat se na nějakou tu cizí planetu, vybudovat kolonii, která bude excelovat a nakonec se dostane na další planety? Přesně tohle budeme dělat ve hře Moons of Ardan, hra, která vyšla v roce 2021 v říjnu, což znamená, že už je trošku starší, nicméně je velmi roztomilá, je velmi levná, a pokud máte rádi tento žánr, nebo případně sérii, ano, tak tohle si opravdu užijete. Dáme si novou hru, nebudeme na nic čekat a dostaneme se aktuálně na tyhle dole neuvěřitelnou, nepiš mi, co mám dělat, na tuhle neuvěřitelnou planetu, která vypadá poměrně malebně. Trávička je neúplně zelená, voda není úplně modrá, ale má to takovou tu svou trošku, víte co? Dívejte se na tady tenhle masivní plochu, no tak to se nám bude teda určitě krásně využívat. Takže dámy a pánové, zde vybudujeme naši neuvěřitelnou základnu, tady totiž máme důl, který budeme potřebovat později. No a co budeme dělat, jak říkám, pokud jste hráli sérii, ano, tohle vám bude velmi povědomé, naším cílem v první řadě bude postavit první budovu a to je City Center, umístit centrum našeho snažení, já ho umístím zhruba někam sem a máme ho tady, podívejte se na to. Akorát, slyšíte tu hudbu? Tahle nás bude provázet v momentě, kdy se nám to nebude dařit, jo? Tady tahle hudba, to nechceš. A proč? No je to z toho důvodu, že se podíváme, nikdo tady nepracuje. A proto hrajou takhle hrozné hudby. Proto my uděláme jednu věc, a to je to, že tady postavíme celkem dva tady tyhle srandy. A ty, dámy a pánové, nám začnou načítat naši populaci a přivítávat nového kolonistu. Já to pro účely tohoto videa trošičku zrychlím. A v momentě, kdy získáme nového dělníka, hnusná hudba odejde. A začne hrát ta hezká. Teda měla by začít hrát ta hezká. Myslím si, že už jsme jako v té fázi, kdyby měla. Myslím, že je to v pořádku. Dámy a pánové, v tuhle chvíli máme zařízený ten základní systém, jo. Když se podíváte ale sem, vidíme tady, že máme shelter, který potřebuje jídlo. Tak postavíme jídlo. Aktuálně na to, aby měli jídlo, potřebujeme hydroponickou farmu, ale na to potřebujeme dva dřeva. Takže by bylo rozumné nejdříve se zasoustředit na to dřevo, takže postavíme tady dřeváka. Postavíme ho někde blízko našemu hlavnímu stanu, myslím si, že to nebude úplně od věci to postavit někde sem. A doděláme tady pár dalších budov. No a co tady bude dít teďka, je, že ten cápek bude chodit do práce, sekat nějaké své vymyšlené stromy a dělat klády, co se nám bude velmi hodit. Tak to mám rád. Teď postavíme tu naši hydroponickou farmu a postavíme ji, já nevím, postavíme tady, postavíme dvě, ono asi dvě nebudeme potřebovat, ale když se podíváte, ale ne, my nemáme dělníky a zároveň, dámy a pánové, v tenhle moment se nám to stockpiluje, jede to pomalej a my aktuálně nemáme dělníky, máme 4 lidi, kteří tady bydlí a celkem 6 prací, což to je, to není úplně optimální, takže za východu tohohle malebného sluníčka, my tady, to je ale hodně malé slunce, my tady postavíme dvě další budovy a počkáme, až se nám nastěhují naši dva další kolonisté a tím pádem nám to bude krásně fungovat a podívejte se na to, oni budou mít v tenhle moment, až se to vypěstuje, budou mít jídlo. A to znamená, že jakmile já jim dám jídlo a zároveň nám vodu, tak se dostaneme do pozice, kdy můžeme přijmout do každého domečku dva. A tady tenhle systém je moc fajn, když se víceméně staráte o své domečky. Jak říkám, je to úplně to samé jako v sérii, ano, tohle je velmi standardní. Takže vodu. OK, voda, potřebujeme normální vodu, ale nejdříve musíme získat takzvanou šedou vodu. Co znamená, postavíme tady tyhle dvě malé nesmyslnárny. A pak tady tuhle velkou srandu. Úplně mi vytáčí, že to není stejně velké. No a v ten moment se nám začne pomalu, ale jistě vyrábět nějaká ta voda v momentě, kdy budeme mít nějakou tu špinavou vodu, no ale abychom to trošku zajistili, tak tady postavíme další takhle dvě, jednu budovu, protože nám očividně došly ty naše materiály, což možná bude trošku problém, uvidíme, jestli to zvládneme. Takže chviličku to necháme, ono to začne generovat nějakou vodu 0,56 za jeden den a teď nám to říká, hele, to je super, ale teďka by to chtělo takzvaný biocrusher. A tenhle biocrusher, dámy a pánové, bude představovat neuvěřitelně důležitou věc, který bude pomocí dřeva vytvářet ty stavební materiály. A tady tyhle stavební materiály budou absolutně alfou a omegou a budou většinou to, co nám bude tak trošku docházet, takže si musíme dávat velký pozor. Nicméně dobrou zprávu, že některé z těchto budov by teoreticky mohly už být ready na to, aby dostali svou první dávku vody. Ono to trvá prokletě dlouho, protože nemáme lidi. My ve finále můžeme zastavit tady pana dřeváka a budeme doufat, že to bude rychleji, ale on ten dřevák šel někam úplně jinam, takže ho necháme, aby tady pracoval, jak se mu zachce. Nese tady hezky špinavou vodu, špinavá voda přijde sem a jakmile bude mít někdo vodu, tak by se to mělo začít pomalu jistě upgradeovat, nebo neupgradeovat, tohle nebude upgrade, tohle se nám rozšíří. No a díky tomu, že nám jede tady tahle budova a tahle nám jede hrozně pomalu, začínáme vyrábět, já myslím, že to jmenuje biofilament. Řekněte si třikrát za sebou biofilament, biofilament, biofilament. A nic se nestane, ale bylo to určitě zajímavé sledovat vaše maminka se teďka vážně pozastavuje nad tím, co sakra práce děláte. A podívejte se na to, už se nám naplňuje voda, tada! A máme aktuálně možnost využít až dva kolonisty najednou, aniž bych musel upgradeovat ty domečky, což je strašně důležité, protože my aktuálně máme zásadně málo pracovníků a nám to tady v podstatě nic moc nejde. Já jsem dokonce musel vypnout jednu z těch tu farmičku, no jako ve finále dvě jsou poměrně zbytečné, ale je to drastické. Soundtrack téhle hry není něco, co bych teda vyzdvihl do vysokých nebes, ale očividně je tady s náma. Počkejte a už uslyšíte ten, který je, když se vám nedaří. Máš to tady velmi hezky uděláno. Takže v tenhle moment, dámy a pánové, to máme moc hezky zvládnout.
bohužel, máme splněné veškeré požadavky. Nicméně, abychom získali další milestone, potřebujeme 15 level 1 citizens a my máme 14. Takže tady postavíme poslední baráček, který umístíme strategicky sem, počkáme, až se nám nastěhuje, ozvou se fanfáry a nám se odemkne warehouse. Tenhle warehouse je taková krásná optimalizační část, která přepravuje věci z místa A do místa B. My budeme potřebovat celkem 5 tady těchto biofilamentů, co znamená, umístíme ho zhruba někam sem, v rámci toho dolu to dáme někam tady, tak, a už nám to krásně začíná fungovat, a už nám to začíná krásně jít. Co my teďka uděláme, je já začnu stavět nové domečky a začnu je stavět zhruba někde sem. Budeme totiž připravovat místo tady, abychom tam mohli umístit velkou budovu. Takže potřebujeme 25 lidí, to by měla být absolutní rychlovka. Doufáme, že budou mít dost jídla. Tak, 22, 23, ještě musíme chvíli počkat. A máme to tady. A teď přijde ta zajímavá část, kdy máme komunitní centrum, které můžeme postavit, dáme ho přímo zde. A to znamená, že to komunitní centrum poskytne ten nový a poslední požadavek našim krásným kolonistům, aby se mohli dostat na novou úroveň. Ale tentokrát to nebude jenom dostat se na novou úroveň, tentokrát to bude hotový upgrade, který bude poměrně velký. A jak určitě si umíte představit, v tenhle moment se nám odemyká nová část, která jsou setléři oproti obyčejným, a ti jsou trošku náročnější. A dáme pono, když se odzoomneme celou hru, podíváme se, jak to aktuálně máme, podívejte se na to, máme tady naši planetu, máme tady plynného obra, pak tady máme dvě další planety. Každá planeta je trošičku něco specifičtější. Error, fail to connect CDP Cloud Unity. No, myslím, že budu v pořádku. Nevím, proč mám development build. Ale to nám asi aktuálně vadit nebude. Takže, dámy a pánové, my budeme potřebovat ale absolutní hromadu kamene. Abychom získali kámen, budeme potřebovat spoustu těchto biokrašů. Ono se vyrábí 7 za jeden den, což je naprosto nádherné. Nicméně, možná jich budeme potřebovat ještě trošičku více. Co znamená, co já tady udělám, je postavíme jeden další les. Postav ten les, děkuji moc krát. A postavíme jeden další biolaminační filament. Máme dva biolaminační hyperfilamenty a spousta baráčků říká, jo, chceme upgrade, ale to není úplně tak jednoduché, dámy a pánové. Já totiž, když začnu upgradeovat moc, tak některé věci možná budou v nedostatku a v tenhle moment nám přijde nepříjemná hudba, kterou teda definitivně nechceme slyšet, ale zatím to vypadá poměrně dobře. No a my se teďka musíme soustředit na tu druhou třídu. Podívejte se na to, to jsou trošičku šikovnější lidi. Vypadá to všichni tak strašně roztomilé. No nicméně, my budeme potřebovat, aby jsme dostali na další úroveň oblečení. A oblečení nebude až tak složité, jak by se možná mohlo zdát. Je to poměrně vlastně celkem easy. Co znamená, že v první řadě uděláme farmu, které jsou neuvěřitelně malé, ale nemáme biofilament. Takže umístíme tady. A tady tahle sranda se bude točit, rotovat, nikdy nikam nezletí, ale bude vyrábět poměrně dost tady téhle látky. Hnedka vedle toho uděláme továrnu na látku a hnedka vedle toho uděláme továrnu na oblečení. Jenomže vidíte ten problém. Problém aktuálně v tom, že nemáme kámen. Takže my budeme muset postavit kámen, jinak s náma bude amen. Švihnu ho přímo sem. A tahle obrovská budova bude produkovat 5 kamene za den. To se nám bude velmi hodit, všechno máme krásně zaštítěno těmi sklady a zatím to padá dobře. Upgrademe pár dalších domečků. Tak, máme upgradenuté všechny. No a teď vzhledem k tomu, že už máme upgradenuté všechny, postavíme si tady další jednu, tady další druhou, to nevím, co tam máš za destičky, si tam postavil. Hlavně chceme, ať jsou v dosahu toho komunitního centra, které jim dá ten jejich finální sociální požadavek, aby měli možnost se upgradeovat, abych nemusel stavět samozřejmě druhé, což je úplně optimální. No a teď, když už máme tady tuhle věc hotovou, všimněte si, že už nám aktuálně máme plnou špinavou vodu, tak se podíváme přímo sem a postavíme teda toho Fabric Weavera. Já bych tady velmi rád postavil dva, jestli byste tady vešli, ale jak říkám, ve hře to není uděláno moc hezky, takže tady když to nevíde, nedá se nic dělat. No a tady dáme toho Taylora, který nám tady bude tailořit. Bohužel to není v dosahu toho warehouse, ale vzhledem k tomu, že jsme poměrně blízko naší základny, tak je to v pohodě, ale dochází nám lidi, takže si budeme se dát pozor a upgradeneme pár další. A takhle budeme teda pokračovat. Podívejte se na to, máme další milník za námi. Jde nám to úplně naprosto fantasticky, řekl bych, že já si tak trošku zatleskám, ale ne moc, jen tak lehce. No a teďka budeme teda sledovat, jak to vlastně vypadá, protože pokud tady nebudeme mít dost lidí, no tak se budou dít hrozné věci, takže postavíme pár dalších domečků. Tak hezky, tady se nám nevejde, no já něco rozbiju nebo rozemelu. Ještě si úplně nejsem jistý, co. Tak a tím jsme vyčerpali kapacity tohoto komunitního centra, takže ve finále budeme muset postavit druhé. Já ho postavím rovnou, ať to potom nějak nehledám. Postavíme ho sem, ať se nám co nejméně ty dvě elipsy kryjou, ale zároveň to musí být dosahu té naší hlavní základny. To je ale písmenek, co? Furt nějaký ten tutoriál, a už jsem to jednou hrál a hra mi to pořád říká. Je to ve finále celkem roztomilé. No a v tenhle moment by naši zaměstnanci měli mít oblečení, což znamená, že se nám zvýšila kapacita ze 3 na 4, ale abychom ji dostali na 5, budeme jim muset dát světelné meče, chtěl jsem říct si tools. A tady tyhle věci už nejsou úplně moc jednoduché.
Nicméně je to ta poslední část, kterou ještě můžeme zvládnout. A když se podíváme, budeme potřebovat 2,5 válečku a 2,5 dřeva. Dřevo mám, dřevo je v pohodě. Válečky, abychom udělali válečky, budeme potřebovat nějaký bordel a nějaký bordel číslo 2. A bordel číslo 1 je tady bioreaktor, který dělá pomocí dřeva nějakou hmotu. A pak je tady tahle druhá věc, a to je solinininin. Tady tenhle fialový kámen se dá postavit jenom a přímo zde. A proto přímo tady uděláme celou tu odnož té továrny. Takže postavíme ten důl, ten reaktor, který tady bude sekat to dřevo. Následně továrnu, která... Tak, ale musím se trefit, to je aim, vole, jak Valorant Silver 1. A ve finále, jakmile bude mít tuhle poslední část hotovou, tak už stačí postavit jenom tady tohle toolmakera, který ve finále bude vyrábět ty tools, světelné meče, či co to je, vymyslete si ten příběh sami a dostanete se na další úroveň, což je pro nás velmi důležité, protože už zase máme příliš mnoho práce. Takže tady postavíme tuhle poslední budovu, máme to krásně namačkané a jedem. Ale jak říkám, nemáme aktuálně dostatek lidí, takže to bude chviličku trvat, než se to začne upgradeovat, a právě proto využijeme postaveného druhého komunitního centra, kolem kterého začneme stavět další budovy. Nicméně teď, jestli se nedostaneme do nějaké svízelné situace, tak já už nevím kdy. Možná ne. A já jsem s tím OK. A pozor, máme tady první baráček, který dostal tools, a máme 5 lidí, což znamená, ta maximální kapacita nám vzrostla zásadně, protože všichni mají teďka všechno, co potřebovali, a naše populace, dějte se na to, rich. A je to tady. Hnusný komáři, slyšeli jste, jak začali bzučet? Všechno je najednou špatné, hudba hraje škaredě, což je fajn, já musím říct, že tohle je velmi jednoduchý způsob, jak vám říct, hej, fakt něco není dobře, hraje absolutně hnusná hudba. A co nám to aktuálně říká, že lidi nemají dostatek oblečení, jejich životní standard klesá a jsou velmi, velmi nešťastní. Což znamená, že my se musíme podívat, kde je aktuálně problém v tady tomhle. A jak vidíme přímo zde, oni říkají, my nemáme látku. Nemáme látku, my nemáme nic, co bychom vám dali. Což znamená, my musíme postavit pár dalších tady těchto malinkatých továren, které se nám příhodně vejdou zde. A chviličku to necháme běžet, dokud jim to nezásobí, vyrobí to pár a bude to v pohodě. Protože všimněte si, teďka nám populace neroste, teďka nám populace klesá, což definitivně není dobré, hudba jak Tenet od pana Christophera Nolana. Nicméně za pár okamžiků by se to mělo zase vyrovnat. A my můžeme samozřejmě udělat jednu věc, a to je, že bychom dávali downgrade nebo rozbili jednu z těch věcí. Nicméně já si myslím, že stačí prostě chvíli počkat a ono se to většinou velmi, velmi rychle vyrovná. Jenom musíme počkat, až oni vyrobí tu látku a z toho ty trička a teprve potom to odnesou a teprve potom si to odnesou. Takže tohle je zrovna takový ten proces, který chvíli trvat bude. Nicméně není to nic, z čeho bychom museli věšet hlavu, protože za pár okamžiků by to mělo být OK. Nicméně z čeho bychom měli věšet hlavu, je tady tenhle želé oceán. Nejsem si jistý, co má tady tohle znamenat. Máme hotovo, hudba je zase veselá a zase zpátky. Postavíme pár dalších věcí a my jsme získali náš další milník. No a teď se dostáváme do fáze, která je velmi zajímavá, protože na další upgrade budeme potřebovat zdravotnictví. A na zdravotnictví budeme potřebovat postavit 10 těch biofilamentů, 10 dřeva a 12 nějakých trubiček. Tyhle trubičky jsou konundrium, epileptický záchvat, děkuji. A ten se vyrábí z té bionesmyslnosti, ale zároveň z kronia. Ale kronium se na této planetě nevyskytuje. Nope, tady není. Co znamená, teď se musíme podívat, kde se kronium vyskytuje. Přímo zde, na oranžové planetě jménem Tinar. A tam se musíme, dámy a pánové, vydat. Tam se musíme vrhnout, protože jinak to nepůjde. Takže, jdeme na věc. Já jsem, dámy a pánové, připravený. Jste připraveni vy? Poupgradeujeme tady pár dalších baráčků, abychom dosáhli Ballstonu. A teď tady máme Space Route, jakožto další podkategorii. A v první řadě je to metaloidový extraktor, který z kamene bude dělat jinou věc. No ale tohle už nemáme moc místa. A zase drama, dámy a pánové, zase nám dochází tady tohle. Teď se musíme podívat, máme, ale oni teďka aktuálně čekají na látku. A vzhledem k tomu, že už tohle, tenhle problém probíhá tak strašně dlouho, tak já jsem se rozhodl, že už to mám tak akorát dost. A uděláme tady mnoho tady těchto koleček. Protože kolečka jsou super, nemáme další. Teď už by to mělo být OK. No a teďka samozřejmě. Já bych tohle moc rád uchoval, já udělám jinou věc, a to je, že přímo zde umístíme druhou základnu, která bude plus minus někde tady a umožní nám expandovat a stavět ve velkém, protože ve finále ve velkém se tady pracuje, jinak to ani neumím. Takže v tenhle moment nemáme dost dřeva, takže bychom měli postavit nějakého dalšího dřeváka, zase bzučáci. Nebzučte na mě. Ono to za chviličku bude OK, ono prostě to musí dojet ten systém, jo? Ale oni úplně tady, úplně do ulic a krize, neuvěřitelný. Takže já tady postavím pár dalších dřeváků, aby to tady vydřevili. Tady se to krásně vejde, to by mělo být OK. No a tady budeme teda stavit ty další věci, které potřebujeme na vesmír. V první řadě je to extraktor kamene, který umístíme, já bych řekl, že umístíme dva.
a dáme je přímo sem. Následně bude potřebovat nanofiber factory, která z kamene, té podivné štěpky a nakonec toho metal nesmyslu bude dělat tuhle věc. Takže ono ty budovy vypadají skoro stejně, což mě vůbec netěší, protože kdo se v tom má vyznat, ale to nám vůbec nevadí, takže já počkám, až dostaneme tři kameny. A tady je zrovna většinou ten moment, kdy mi dojde kámen a musím postavit druhou tady tuhle masivní věc a právě proto jsem postavil i druhou expanzi. Jak vidíte, kámen nám aktuálně úplně došel, takže budeme doufat, že se nám brzo nastockpiluje, ale vypadá to, dámy a pánové, jak kurz Bitcoinu, tohle není dobrý, takže uděláme jednu věc a to je, že prostě postavíme druhý kámen. Postavíme druhý kámen, hodíme ho někam sem a tady taky postavíme skladišťátko, aby se nám to všechno velmi, velmi, velmi ladně a velmi, velmi plynule spojovalo. Lidi dochází, no podívejte se na to, kdo by si to byl býval pomyslel. Já. Tak, a teďka přichází spousta problémů. Podívejte se na to. Nemáme jídlo, což není problém, protože nám stačí zapnout jenom tady tuhle věc a funguje to. A nemáme vodu, což je trošku problém. Protože když se podíváme, tak aktuálně my nemáme máme trošku špinavé vody, ale nemáme ty další věci. Což znamená, já jsem pro. Uděláme teda tady expandér. Uděláme dvě špinavé vody. A uděláme jednoho vodníka. Nerad bych to stavil tady, ten jsem si teďka uvědomil, no tak už jsem to postavil tady, nedá se nic dělat. Tohle by se mělo za chviličku vyrovnat a mělo by to být OK, nicméně já nebudu čekat, postavíme další budovy. Už by to mělo být OK, co nemám? Jo, protože my nejsme v range toho základního stanu, jasně. Takže já tady postavím tady tyhle srandy, ať máme více dělníků, protože kdo to bude pracovat, já to dělat nebudu. A budeme uvažovat, že postavíme další pejsku přímo tady. Jobu máme 175 a populaci máme mnohem menší, takže to není úplně dobré, takže já to postavím plus minus někam tady. Tu poslední věc a tady postavíme pár dalších těch baráčků, ať jsou v range toho komunitního centra a my můžeme expandovat bez problému. Já myslím, že takhle by to mělo stačit. No a teďka bychom měli generovat ty první věci, což znamená, že přímo tady bychom, to je ten warehouse, to negenerujeme, ale měli bychom být schopni udělat nanofiber. Ten hodíme tady jenom jeden. No a pak tady máme Vehicle Assembly Building, který bude pomocí veškerých materiálů, které jsme právě zadali, vyrábět rakety, lodě. Ano, slyšíte správně. Takže trošku poupgradujeme. Většinou ta hra spočívá tak, že vy hrajete a furt vás někdo otravuje tím, že něco není. Co znamená, teďka nemáte lidi, teďka nemáte vodu, teďka nemáte oblečení, furt něco. Je to trošku roztomilé, místy trošku otravné. Teď postavíme Mission Control, obrovský satelit, který bude plánovat mise a tady tenhle masivní falický stroj, který bude odpalovat tyhle mise. No a my teďka dáme naplánovat misi, my víme, že budeme potřebovat... Co budeme potřebovat, to je jedna věc, ale kam chceme letět, to je přímo sem. Tady naložíme biofilamenty a naložíme nějaké dřevo. To je aktuální mise. Můžu nastavit kolik, nebo už to nemá místo, má to aktuálně 7 slotů, což znamená, že já tady uberu dva a dáme tady dvě dřeva, řekneme OK a tady se vyprázdní. Ano, vyprázdní se přímo tam naplánovat, ano, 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 už nám to tady jede naprosto krásně, nevyhneme se nutnosti mít další komunitní centrum, takže já, dámy a pánové, vůbec nebudu zahálet a postavíme tady další komunitní expanzi a postavíme tady prostě plno baráku, protože ti lidi, dámy a pánové, to je cháska, furt něco chcou, furt na mě křičí, kdo to má poslouchat. Tak, to mělo prozatím stačit, máme 226 prací a teďka uvidíme, jestli nám dojde voda, nebo jídlo, myslím, že jídlo nám dojde, dáme a pánové, já myslím, že jídlo bude to, co nám dojde jako první, takže tady hodíme jídlána a hodíme tady i vodána. Máme špinavou vodu, máme hodně špinavé vody, takže vyrobíme dalšího vodníka, dáme ho takhle a to mělo být v pohodě, super, jak to vypadá s mou misí, vypadá to dobře, vy tady neplánujete, protože nemáme lidi, za chvilku budeme mít a uděláme jako upgrade. No a v tenhle moment jsme navýšili kapacitu na 235 kolonistů, to by mělo být absolutně optimální, abychom získali, ano, ok, my nemáme aircraft. Jo, protože já jsem to nepostavil, ale já jsem chtěl. Chtěl jsem tohle postavit, zapomněl jsem, ale nepostavil. Takže co my musíme udělat je navýšit kapacitu dalších lidí, abychom získali... dostatečný počet dělníků, protože tam je to jak vypínač, to je prostě buď a nebo, to si nevybereš. Nepracují na efektivitu, prostě potřebují všechny, jinak smrt. Takže tady teďka aktuálně za 0, tak počkej, kecal jsem, dámy a pánové, tady pracují, tady nepracují, když není full. Nicméně, budeme potřebovat jednu raketku, aby postavili, bude nám to trvat teda samozřejmě 2 dny, ale jakmile budeme mít hotovo, tak to vyraketíme. A je to tady, a je to tady, a je to tady, dámy a pánové, podívejte se na tady tuhle zbytečně hlasitou a příliš dlouhou cutscénu, nicméně je to historický moment, takže já se nedivím. Aktuálně nabíráme rychlost. Výborně, odlétáme, letíme, ani jsme se nezajímali o nějakou orbitu, prostě letíme, proč ve finále ne, že jo, co je nám po nějaké orbitě. A letíme, letíme, zrychlíme a jsme tady. A jsme tady. A spaceship arrived. A spaceship could not be recovered because... Přesně tak, dámy a pánové.
Tahle loď sebou prostě řachla. Abychom zajistili trošičku plynulejší postupy, tak potom musíme dělat spaceporty, abychom měli kde přistávat. Nicméně, co nás zajímá, je továrna na přesně tady tohle. Co znamená, že abychom získali možnost získat tady tuhle věc, no tak budeme potřebovat postavit nějakou základnu. Já jsem přenesl teda první část věcí, na City Centrum budeme potřebovat ještě jednu a jeden tohle a tři další věci, takže se vrátíme zpátky domů. Já půjdu přímo sem a vyšleme další raketu, Vy můžete nastavit, abychom to opakovali, tam je repeat, ale to nám vůbec nezajímá. Tinar, přesně tak, ty se teda naložíš a budeme potřebovat, kolik jsme to chtěli? Dáme tohle a dáme tohle. Řekl jsem to dobře? Já myslím, že takhle. Takhle to bude OK. Naplánovat! A můžeme tam dávat repeat a neustále posouvat. No a takhle, dámy a pánové, naše... Dalo by se říct, komunita přesahuje z jedné planety na druhou, odmyká nové věci, cestuje dál a dál. Jak říkám, hra je velmi levná, dalo by se říct velmi jednoduchá, nicméně mám fakt moc zajímavý nápad. Soundtrack je něco, co bych teda jako řekl, že není úplně optimální, nicméně pokud vám tato hra líbí, definitivně vyzkoušejte, je to vážně cool, odletěla nám další raketa, no a kolonizace další planety může začít. Díky moc krát, dámy a pánové, že jste dneska se mnou byli, doufám, že vás to bavilo, mějte se naprosto krásně a hodně štěstí při cestě na nové planety.